Ohledně tady je Maďáby 10 u prvního dílu naší nové série. Takže takhle. A jak každý ví, tak musíme nakácet dříví. No. A nevím, co bychom říkali, takže tak. No, takže. Už vím aspoň, kde se usídlíme. Támhle na té hoře, přesně támhle. Videjka nebudou taky moc dlouhé, jelikož... Protože... To tak je. Je achievement. Takže kraftáček. No. Jinak... budou těch sérií trošinku více, no, ale... Pak víte, co musíme začínat takhle. Ovečka. Ale vůbec to tam není špatný, že jo, tak... Kráva. Spider. Co to je? Jo, plná. Aha. To jo. Takže fůl budeme těžit a pak vlastně kácet. No, to úplně je skoro stejný, ale neřešíme. No jo. No, nevím co říkat, no, prostě je to špatné, ale to nevadí, prostě. Se stává. Chudák kravička, ale musíme mít maso. Takže, kde je ten krafták? Je tady furt v inventáři, no tak to je dobré. Dobře, to neberu sebou. Ale ono to vůbec nevypadá špatně tady, takže... Tady hned ani daleko jsme nemuseli jít, ale já ani tu savanu nepotřebuju, i když tady je pěkná. Dokonce jeden ten mě miluje savanu. Ještě tři, no i když tohle už můžeme rozbít, ale... Prostě tady je další ovečka. Docela pěkná příroda. Příroda, no to je kostka příroda. Jo, laguje se to, protože se to načítá, že pro informaci. Jo. Takový ticho. A už je bez, už jsme bez sekery, no. Železo hned. Takže tak, tohle tam série, nevím jak bude dlouhá. Až tak dlouhá, nevím, no, prostě. Možná i, no, určitě i dohrajeme, že jo, takže. To se zase nebojím. Pár dní tady nechám a se jdeme zpátky k naší krásný krabičce. Krabičce, spíš krafťáku. Aha, tak ona vždycky... Aha, dobře, takže tak. Uděláme si nový krumpáč, i když máme, že jo, ale... I nějak já mám texture pack, ano. To mi nedošlo hned, ale to nevadí. Musíme, no vlastně budeme chodit sem a tam, no tak to nevadí, protože tamhle je hned železo, yes! A uhlí, možná na pár dní se usídlíme tady v tom, ale tak potřebujeme pár věcí na začátek, že jo, železo je celkem na začátek velmi dobré, dokonce takhle hned, no to je fakt dobré. Snad na tom vyjde i na sekeru. No, možná i na nějaký kousek brnění, ale no to asi jo, vyjde. A žádný koženky. žádný koženky. Opravdu hodně železa. A myslím, že... prostě tak nějak, no.
Pak zabijeme taky krávy, no, ale to nevadí. Uhlí už taky budeme mít? Vlastně tak nějak. OK, takže tady aspoň si uděláme nějaký schůdky nahoru. Aby se... Počkat. Já mám... No aha. Tak já jenom zatím dám na easy. Jo, ježišmarie, ty to máš na easeful. No tak to je, tyjo, to si všimnu až teď. OK, takže teď... To byl jenom blok. Tady to byl taky blok. OK, když nám dojde krumpáč, tak máme, když tak náhradní dřevěný fuj table, ale i tak to nevadí. Rychle, rychle nahoru, za chvilku se bude stmívat. I když potřebujeme a nemáme vytvořenou postel, kterou vytvoříme hned, až vyjdeme nahoru. Vůbec vyjdeme někdy nahoru? Trpělivost, trpělivost. Jo, za chvilku na nás že jo, zombík na nás půjde zezadu, skeletonší jiné stvoření jménem Švábovci. Hej, to není norma. OK, tak už to byly jenom pár kostiček. Rychle, rychle, kde je ta kravička, teda kravťák. Takže dřevo, postel hned se bude tak pěkné. OK, takže... Počkat, co to je s tou postelí? Co to je s tou postelí? OK, takže... Jo. Tu pec, tamhle to pec, tyjo. Tyjo, to už mluvím. Takže ano, vytvoříme pec, to je jasný. Jo, nemáme sekerku, tak to děláme krumpáčem, dobře? Rychle, rychle, rychle. Máme vlastně času dost. Tak, tak. Pardon, takhle, jo. Není. Jo, to mě napadlo, ještě uděláme jednu pec na jídlo. Je? Ano, ano. Ne! Yes, takhle. Teď chvilku jenom budeme klikat, no malinko více. Hej, já chci klikat. Teda já chci spát. Ale za chvilku už tady vlastně mám vůbec zvuky. Ne, nemám, no. Ten chat bude. OK, tak to nebylo moc chytrý. Takhle. Ale jako už můžeme spát. Yes! Jinak krásně to bugnutý. Příště si to dám asi na 1.7 plus, že jo? Takže... Jestli to je pravda. Oh. Yes! A hned půjdeme další blbostičky. Ale předem si uděláme... Celkem pěkná jeskynka. No, tak pojď. Ne, teď nechci spát, to opravdu ne. Ale první potřebujeme dříví, to je jasný, takže sekerku uděláme. A půjdeme natěžit trošinku více stromu. A po nějakých pár dílů se tam přestěhujeme nahoru, protože tam se mi opravdu jako je to tam pěkný. Takže. Dokonce. Na začátek ani daleko nebudem cestovat, že prostě takový divné začátky. Jinak až najdem zlato, to nevím, jestli vůbec najdem. Jo, jasně, že najdem, ale. Budem ho asi používat na koleje, protože myslím, že je to účinné, až budem někde to, ale to už zase mluvím dopředu. Máme jídla dost, takže, ale dříve nemáme.
tady máme pár saplingů, no takže proč ne zase